Tak jo, vzduch vážení, nevadí, že budete nosit kufry do kufru a do auta. Ve 3 hodiny začneme, já mezi tím tady budu jen tak nějak vexlovat, budu reagovat na vás. Pokud byste byli tak hodní, jak na Twitchi, tak na YouTube, tak i na Mixeru a psali mi, jo hele, seká se to, protože včerejší stream byl sice super obraz, nevím jak to dneska bude, když tak to celý vymažu a sjedu to najednou. Ale doufám, že ne. Tu první část toho streamu 3hodinového určitě. Kdo mě nezná, já jsem Mazer, anglicky řečeno, Češi mě tak začínají nazývat taky. Je to správná výslovnost, nevěděl jsem, dřív mě to trochu uráželo. A jinak jsem Maser CZ, dřívější jezdec 12. Driver, please. Tak jo. Co dalšího? Na co byste se chtěli zeptat? Muffin mě myslím psal ohledně Eurotraku. Eurotraky by měly být, ale online nevím, jestli je to možný, jestli je to v mých silách. Takže asi tak. More lojalita. YouTube. Fotofiltr. Medium. Fotky. Pauza, stop. To si dáme tady. Show, hide. Volume up. Volume down. Jo. Super. Jdeme na to? Jdeme na to? Jste připraveni? Já jsem doufám, že připravený dostatečně a koukám, že to tady začíná zase dělat nějaký binec. Což mě velice mrzí. Snad to bude všechno v pořádku. Jinak donate a takový ty Streamlabs budu muset upravit. Rovnej se, nezlob mě. No. Uvidíme. Hurá do příběhu. Dneska bezdomovec. Takže mě budou nejspíše hledat. Ale já jim to nedám zadarmo. Budu se chovat slušně. Vítejte v Silent Hillu. Vánoce po roce. Kdyby vás to vážně zajímalo, tak padá sníh. Já měl pravdu s tou zimou. Ale moment, já si skočím pro telefon, abych zjistil, co to vůbec dělá nebo nedělá, protože od vás je těžší dostat zpětnou vazbu. Hele, Masere, laguje se to, chvíla má docela dost a tak já musím ještě hledět na tohle. Hned jsem zpátky, půjdeme na to. A tady je. Už ho mám. Sičák se mi schoval.
Zduš, vítej, budu moc rád, když mě budeš psát, hele, začalo se to docela dost lagovat, jako včera nikdo mi nenapsal, takže já jsem vůbec nevěděl, co se děje nebo neděje. Takže tu první část odstreamuju znova, aby z toho vůbec něco bylo. A doufám, že to všechno poběží dneska. Trošku jsem stáhnul grafiku, takže to nebude tak happy. A já se musím podívat na YouTube, jak to šlape nebo nešlape. Takže malý moment, velice je mi líto. A jinak, jestli tady budeš celou dobu, budu velice rád. Takže... Když tohle dopadne dobře, nebudu to muset streamovat celé. Tak pojď. No, zatím se nehejbu. Nechci, já to chci schovat. Joj, schovej ten chat, tak. Ne. Nedle už, nebojte se. Já si musím zjišťovat, protože všude jsou samý dovolený. Dívat se na to také. A ještě budu do toho píchat. Což je hrozné. Tak. Zatím to vypadá, že to funguje. Zduř Bervíku, buď tak hodnej, piš mi zpětnou vazbu. Včera se to fakt lagovalo, nevěděl jsem z jakého důvodu, ale bylo to určitýma scénama nejspíše. Takže já tu první část odstreamuju. Chtěl jsem původně udělat znova potom stream, že tam pojedu podle toho chronologického, teďka jedu podle emočního a suprový to bylo, tak příště budu brutální. Teďka se budu snažit celý Beyond odstreamovat bez nějakého velkého násilí. To tak. Stavej, teď je tady zima, zmrzne ti koule. To je prima. Díky moc, byl bych rád, stream dneska bude, pokud to všechno poběží. Minimálně hodinu, potřebuji, aby někdo na to dohlížel. Tak. Protože včera to bylo happy. Až na to, že mě to fakt naštvalo, ty nejlepší scénky a moje výmluva byla děsná, sice, ale určitým způsobem, jo, hoď si tam párek. Dneska to zatím jde. Nebude to tak ostré jako včera. Což kdyby se to nelagovalo, nechápu, předtím jsem to měl stejně nastavené. Zduř Jakube, buďte tady prosím vás až do konce. Pište si mezi sebou, já vám budu odpovídat, zavoláme babičce, jestli peče koláček. Volané číslo neexistuje. Dobrý den. To je kremační. Ty jsi zpátky. Teďka jsme přepekli koláče. Co ten olej? Že mi teče z obličeje. Neboj, vydrž to, já tě namažu. Jody. Hovor zadarmo, bezpečná linka. Jo, cukroví. Dneska někoho musíme polejt kečupem, OK? Vůbec nevím, je to náhodně, prostě jako kdybyste prožívali den, nevíte, co se vám stane, proto to takhle chci odstreamovat, ale tam to ten první fakt stream. Cukový, kdo pak to ví, padá cukr z nebe? To je sladký pro tebe. Ježíšmarja, teď zakopla. Už po ní jdou! Kurde!
Pojďte střílet, vejde! Ripleyová! Pap! To jsou ty velikonoční dárky, jo. Táhni! Ale vy nemáte doma vanu, Bedvíku? Počkáte, já asi bych měl vzít. Pomoci, dělej. No já se jich musím zbavit nějak. Jo, bazén je lepší, jasně, tam strčíš i nohy. Dělej, neboj se, žerou! A nebudou koláče! O, teďka se mi lagla hra a zase. Diskont. A jo, tady budou prodávat pečivo. Co můžu ještě použít, než ji zabijou? Nech tu popelnici a zvedni k sakru. Dostaneš 50% na koláček. No konečně. Já jsem celý den doma, protože venku je horko, jak svině. No svině už je opečená, není růžová, ale taky jsem chtěl jít na koupaliště. Jo, lidi s vodou šetřete. Pokud možno, tak choďte k řece. Nebudou se líbat, na to zapomeň. Koukej, teďka jí bude chtít stáhnout peněženku. Is built me bank. Takže vážení. Pečeme. Cože? Tady se taky skáče, ach bože. Jo, taky jsem se upek, vážně moc, vážení. Dneska jsem byl zase na rehabce, dostal jsem další kus cvičení. Hemeles. Kremroles zachranější. OK. Nebudu tě ošahávat, vstávej. Běž se umejt. Co to bylo? No, to byla moje ruka. Není to žádný luxus. Ale musí ti stačit. Fakt jsem věřil, že se konečně dotknu ženy. Ty jsi nikdy nedotkl ženy? No, tak jenom zlehka. Přes výlohu. Ale nebylo to ono, bylo z plastu. A ty seš teplá. Ona ne. Jody. Welcome back to the land of living, Jody. Vážení, já jsem si víc. Vysprkáte se, podívejte na scénku. Nice to have some company every once in a while. Some coffee? Strong. Tastes like shit, but hold you up against the cold. Ty vole, co mi to tady přines za driak? To budou nějaký drogy k bazénu? Vybal bazén, ale stejnak. No, u mě je 35 a to jsem na horách. Nebo možná 45 na slunci. Takže, mám si to vzít? To se asi dál nepohnem, co? Bacha, je to teplý. Já taky. Teplejší než pec. Než 180. Tak já jdu zatím vzdůř, vítej. Jakube, taky. How long you been on the streets, kid? Teďka máte rozhodování. Pište 1, 2, 3, já dám pár týdnů. Asi tak. Za to výho to nebylo dobrý, co?
Ale times I thought I was gonna viděl jsem tvoje šaty snuff it. a tvůj zadek. Let's go completely Bylo to nuts. kompletní. But I guess you can Fakt get jsem used to tě anything. viděl, když jsem stál u Even living with popelnice. nothing. A zamiloval jsem se do tebe. No, Parents, před rodičema a jsem nikdy nechtěl říct. Vyhýbavě a já vstanu. Nezajímá mě to. you can stay here if you like. Moc to nepřeháněj. Nebo I ti got upadnou much to share, kalhotky. but Můj whatever krabicový I got's svět, yours. který bych ti chtěl nabídnout. Děkuju. Tak. Musíte předvídat, když tam už bude nějaká debata, budu moc rád, když napíšete číslo. Protože tohle je motivační, je to jako v životě. Stan? Mám rukavice spálený od výfuku. OK, budeme brát Jakube jedničku. Příště. Půjdeme do stanu přespat. A mám poděkovat, nebo ne? Dobře, 2. A nebo nemusíme říkat nic. Jo. Svěřit se. Pomoct. Bacha, Why did you help me? proč jsi mi pomohl? Nemohl Wasn't jsem let you bydlet freeze tady to sám death. v krabicovém světě. A I was able tak to ty help jsi before žena? I did. A nejseš z plastu? It's no big deal. Nic zvláštního. Taky jedničku. Nemohl jsem vidět toho bobra bez bobra. Že bychom ho dali k večeři, OK. Že já nejspíš tady můžu se porozhlídnout. Použijeme ID. IDčko. Pozor, pozor, on si zakládá krabicovýho bobra. A teda harem. Když říkal jsem byl v útrobách, to bylo fakt nechutné. Ghost? Duch? She looks like she has something to say. Já bych chtěla něco říct, co? On je duch? Takhle se k nám jezdí na dovolenou. Pokud chcete, máte to za 5 korun, akorát si musíte připlatit permanentku do pojišťovny. Kde by náhodou autobus nedojel? Nebo či pojedete? Tak jo, jdem s ní hodit pokec. Ona má mého medvídka, no, psa. Nesem vám voškvárky, chodíme tu sami. Co tak mlčíš, mlčochu? Ty vole, tady mají super zařízení, ani ty boháči se na tohle nezmůžou. Jaj. Mikrovlnná trouba nebo televize? OK. Předpokládám, tady zase hraje... Bruce Williams! Brucey, můžu se tě na něco zeptat, prosím tě? Viděl jsi, že by mě někdy ošahával? Well, you've risen from the dead. No jasně. Hallelujah, praise the Lord. To se zdalo na křesťanský Welcome pití, to co? our magical kingdom, my lady. Cože, joj, ty máš dobrou náladu, ale den ti svědčil. A teďka máš dovolenou, jo. Jo, GTAčko, na to se chystám, ale teďka byly velikánský problémy s tím, se streamováním, protože programy OBS i Streamlabs blbly, proto vlastně, co jsem to streamoval naposled, to bylo, myslím, Battlefield, to bylo ve streamu OBS-ku. Tak kvůli tomu vlastně nic nebylo. Tam se chci pohnout v příběhu a taky bych byl rád, kdyby třeba Jirka přišel. No, Batgan, protože nemůžu všechno stihnout, jsem na všechno sám.
Ale mám na sebe ušitej kolíček. Tak, košíček taky si můžu ušít. Na stole. A možná, že bych dal až tohle do streamu, pokud tohle bude všechno v pořádku. Takže bych dal Resident Evil. Myslím 5. nebo 6. díl, jakoby restart. Tak co? Já musím... Tohle je prej stan. Karimatka. No tady má takových ženských. Vánoce. Jo. Pokud se nezmůžete, tak vám věřím. Použijete vánoční stromeček, tady ho máte. A on tam kouká na nějaký pohádkový... Jo. Věci. Tak. Já se jdu podívat tady, určitě bude nějaká interakce. Co to je? Jdeme je všechny podřezat. Mám nůž rád. Na salám si ho dáš. OK. Mám jiný nůž? Dostala jsem ho k Vánocům. Nedělej to. Ježiš, jedna zima, z toho naděláš, já jsem musel žít v oborůvkách, ty. Tak, teďka máte možnost, buď se pořeže, anebo to vrátím zpátky a bude se to odvíjet nejspíš jinak, ne nejspíš, ale určitě. 1, 2, 6. Jakou rychlost zařadíme? Malenka v říši divu pláče. Moc stojí se rozhodnout. No tak, nenechte ji čekat. I ten nůž zrezavý. Vidíte, už začíná reznout. Pojďme, pojďme. OK, já ho tam vrátím. A vyzkoušíme tuhle cestu hnusnou. Tak. Hlavně, že má červený kříž. Izolepa, vidíte, izolepa se dá použít úplně na všechno. Luxusní apartmány, kupte je za 10 korun, pokud budete chtít. Asi bych měl jít zpátky. Tady probendím. We got no more food left. Got nothing left to eat. We gotta do No something a about co, jak si nakrájí tu čepici, co máš na hlavě? it. Wanna see Udělám how z ní things work around here? špagety. Yeah. Jasně, hned jdu. No, jdeme probírat popelnice. Sociální popelnice. Pokud zavřou pizzerii, vyhazují tam jídlo, který je normálně k jídlu, ale nesmíte hrabat moc hluboko. Viděl jsem to, je to v We need to Praze. make about $5, and that's for something hot. All right, we'll try here. Pak třeba tady. Hopefully the cold will make Snad people budou feel lidi more takovýhle generous. zimně štědřejší. Já nechci žebrat! I když jsem nemocný, musím žebrat. I kdybych měl namalovat kus jednoho dřeva a dostat za to cent. Dobrá, no. A ho tady nechám, já se podívám, jestli můžu jít dál. No, Stan, Hele, Stene, I don't think it makes má to sense vůbec both of smysl, us oba being in sedíme the na same stejném place. místě. I'm gonna go try Já to it. zkusím tamhle. Dobrá, sundej Lucky. čepici. Take care. Dávej See si you later. bacha zatím. Na co? Na ty plastové figuriny, viď? No, to bude ono. Já.
Jeden mrňavej. Prosím vás. Čekám na autobus. Chybí mi jenom 1 pence. Jo. No. Dál. Dobře. Tady jsem nepochodil. Možná mám jít na druhou stranu. Přispějte na Červený kříž, prosím vás, ty vaše rukavice stály víc než moje 2 hlavice. O, tady se můžu ohřát určitě. Hamburger zní dobře. Jmenuji se Johnny Manson, tancuju, nemám růžovou sukni. Prosím vás. OK. Kde máte za tu autobusovou zastávku? Můžete mi pohladit kožich, jestli budete chtít. Tohle bych ve skutečnosti být prezidentem nemohl dopustit. Dobrá. Namalujem si oční stíny. Takže vtipně. Jo, černý humor by tam mohl být. Ne, někdy musí vyrobit hru podle mě. Nebo si ji zkusím vyrobit sám, jestli jsem to nezapomněl programovat. Bezdomovci schání jídlo. Co je na tom vtipnýho? Takže počkat. Tak když se stát nestará o lidi a všechno zavírá. Tyhle, ty budeš mít vaječníky v háji. To nebudou omelety s kečupem. Homeless. Skater. That's awesome. Here. To je něco. Kolik to je? 5 babek? Cože? Dobře. Musíme si vydělat určitě na hotel, na druhou stranu mi to nechce pustit. Nebo chce. Dělej, ty tam. Hey, baby. Čau, kotě. You looking for a few extra dollars? Víš co? Maybe I can help you out. Jo, ty bys možná věděl podezřívavě. OK. What do I have to do? Že to měla udělat. Figure I'll do you a favor. Já udělám vás z toho, hele, tohle týpek vypadá jak můj kámoš. $10 says you Starší, jako come od around the back sousedky. with Přijmout, odejmout. Já bych tam dal 3, kopnul ho do kouli, ale ona tam není. I'm not that desperate, asshole. You can take your $10 and stick it. Na rohlík ještě mám. Kdybych ho měl jíst 3 dny. Na kousky. Čau, hele, můžu ti přispět? Pomůžeš mi? Is that your guitar? Jo, to je moje. just about. Hele, tohle používám na rožnění, víš co? Ale je taková zima, nesehnal jsem vůbec uhlí. Be my guest. Tak do toho, zkus to. OK, já si na ní můžu zabrnkat. Vážení, 3 akordy. Ah. Lásko! Ach bože! Pardon, ladím. Lásko! Oh je. Lásko! Lásko! Lásko, 3 akordy. Do háje.
La. La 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 la. Lásko. Já si na to vezmu ovladač zase na chvíli. OK, vážení. Tak. Funguješ? Nekece a pojď. Lásko. 3 akordy. Pro tebe mám. Však já jsem. Jedem. Já si zaspívám. Když akordy svoje mám. A je mi zima, tak na tebe vážená vzpomínám. Futery. Poslední kafe jsem měl. Tuhle skladbu by jsem zapomněl. Tak jo, teďka ji nechám bejt. Mám svůj hlas. Vivas Revolution máš. Kafe si v zimě taky dáš. Mám. Jak mi to neladí a 3 akordy, když jsem sám. A jdem. Nebuď smutná, dostaneš víčko od kečupu. Wow. Tak, teďka mu můžu dát peníze. Nebo si je vlastně vezmu. Ne. Najednou byl bílej den, jsem to zpíval celý den. Nemám nic připraveného a tak to pořád je. Jsem ve městě a tohle je moje naděje. Díky, že jsem si půjčil tvoji kytáru. Teďka musím jít žebrat zase do zádu. A tak to teda mám. Zkusím se mrknout po dalších mení. Tvoje plastová figurina je zpátky. Great. Docela moc. Vážně. OK, 10 000 babek! Holy shit. Do háje, kde jsi to ukradla? Stála jsem ve výloze? A oni mi to dali, protože praskla. A tak jsem nedokázala pohrnout. Ještě si zaspívat. Tu je 15 babek. Oh wow, that's something. That's really To something. z toho vyděláme normálně i ponorkovou nemoc. Teďka si splníme všechny jídla a on mezi tím nejspíš uteče. Wow, počkej. Teď je teplo, kdyby člověka nevyhrál. Ale co pak to neseš starochu? Tak co pak? Vyhrál si v loterii. Hele, nechte mě, nechci žádný problémy, navalte ty prachy. Dej sem ty prachy nebo chcípneš. Jo, mám je všechny. Do prdele. OK. Těžce vydělaný prachy ze Superstar, to si nechám líbit. Nikdo tam není, jedem. Hey, baby! Vypadněte, nebo se vám něco stane, hovada. Malá holka nám bude vysvětlovat, jak se máme chovat k těmhle smraďochům. Toč to, nakopuj prdel. Já jsem byl u speciálních jednotek. Já jsem její ochranná čepice. What the fuck?
Počkat! Tak dolů nebo nahoru? Ty vole, to bylo dolů, ne? Jo. A mělo být dolů. A máte za moje zpívání. Nelíbí se vám? Kde jsem vystupoval? Holka má kvůli mě dost? Hlavně teď, ať to nebolí. Lítní jako prase. Pajzlici! Rychle mizíme! Příště si to vysvětlíme, ty kurno. Jsou bez peněz? Ne. Jody. Jody, okay? Viděla jsem maséra. Tak pojď. Splnil si ti sen? Ale už tam příště nechoď. Nemá rád nezvaný hosty. Když on tak krásně zpíval. Fakt krásně. Tak jo. Vidíte? Dostal jsem pochvalu od ní. Vážení, chvilinku, dejte mi pauzu. Hned budu zde. OK, zatím to vypadá, že to prostě šlape, což jsem velice rád, chlape. Koukám, teďka mi to skočilo do červeného. Pokud byste to náhodou neviděli, budu velice šťastný. Ne, už delší dobu přemýšlím o tom. Počkám, až se mi srovná internet zase. Což tady jsou nějaký prodlevy, blbý. Jo, už je to v pořádku. Že bych vám zkusil přečítat. Já mám problémy teda s čtením, ale vůbec se toho nebojím. Pokud se toho bojíte, měli byste navštívit doktora ulice. On vás to naučí. Come on, Jody. Help yourself. Pojď, co jsme nakradli, a tady máš od maséra malou čokoládu. I don't reckon I even remember what that tastes like. Yeah. Daj si ze mě prču. Jo, tohle jsem už zkoušel, je to super, ale sundejte papír. A hlavně to nezapomeňte míchat třeba fazole na ohni. What happened to you, Co pak se ti Stan? stalo, Stane? Ale dostal jsem přes zubu za maséra. A vzali mě všechny prachy. Co tady Jody viděla. Ona ho chtěla vidět. Takže, útočníci. Did you know those guys? Jo, jsou to fanoušci. Jsou to fanoušci maséra, ale spíš fanatici. Oni nemají ho rádi a kdo se s ním setká, zbijou ho. Takže vlastně nechápu proč. Aha, Crazy to bylo motherfuckers. šílený, kamaráde. They got me once. Still haven't recovered. Jednou si je podáme. Nevím proč. Doupě. Dítě! When is your baby due?
Like smile. Co měsíc, vypadáš na to? She hasn't been kicking for days. Jsem tak vyhladověla, že to na mě je vidět. I hope she's alright. A sociální dávky. Boyfriend used to beat her up. Pro ty si můžou jenom Romové. You didn't want Víš co? Je to moje dítě. Postarám se i, kdybych ho měla krmit sněhem. Jimmy. Jimmy? To je ožrala. Are you okay? Mám bolesti břicha. Horečku. Je mi strašná zima. Drugs. Drogy. Jo, nemáš šňupat k vodě. Tuesday. How did you get that name? Proč? Víš, tenkrát jsem počala v ten den. First day of my To bylo moje první jméno, co mě napadlo. A co ty, Jody? O sobě nic, vůbec si nic neřekla. Jak jsi skončila na ulici? Dělá věci, na které dej se pišta. Tak jsem utekla. Ale pak už mě honili policajti. A já je nechtěla zabíjet. Je to fakt divné. Jsem jiná. Kvůli tomu mám podělaný celý život. Říkal jsi, že jsi jiná, Jody? Co ti myslíš? Tajemně, upřímně, OK, zachránili mě. Žiju s entitou, ano. Když dojdu na toaletní záchod, to pro toaletní papír. Vidím ji při splachování. No, je to docela zajímavý, ale mohlo by to být ještě lepší. Radíme prázdnou plechovku? Jej, party! Já chci pivo, přece z ty plechovky. Takže jo, co dalšího, vážení? Vás tady je, pomůže mu. Léčíte a můžeme ho i zabít. Poor Jimmy. He's in really bad shape. Dál. Už budeš v pohodě, hlavně už tu vodu nečuchej, jo? How did you do that? Tajemství za výlohou. Jak už jsem vám naznačoval na začátku, Jody může léčit pomocí své ID kamarádky. Tuesday. Do you want to know how your baby is? Give me your hands. Polož tu zaprděnou plechovku. Podíváme se, jestli děcko je v pořádku. Jej. Kindervejce! Jo, vypadá to na pindoura. To bude nejlepší pindour. Všechno je v pořádku. Proč jsi mi říkala, že je velký? Já nevím. Pak jsem ho viděla. Takže Brad Pitt by záviděl. I'm gonna find a drink with my name on it. Jde se chlastat. I gotta go lie down. Jo. Good night, everybody. Dobrou lidi. Sleep well. Natankuju novou.
No, aspoň to tam mají čistý. Opera. Nemělo přijít až za 2 dny? Pojď sem, Nathan. Nelaguj se tam. Tuesday? Is it? She's got contractions. Má We need kontrakce. an ambulance. We need a whole Sakra, goddamn potřebuji jí dostat hospital. do nemocnice. Ne. Žádnou nemocnici, abych byl... My ji mohli vzít, nikdo mi ji vzít brát nebude. Je to moje Jesus dítě, Christ, proboha, girl. děvče. You got Neblbni, nothing jsi kupla Think as much as a kráva, blanket jestli tě hot nedostanem do You nemocnice, got můžeš nothing. tady umřít i ty. Pojebala, nemůžu ji Já nechci umřít. Počkej, vydrž, skočím pro plechovky, zvednem ti nohy. Hele, Jimmy. Doběhni tamhle pro ty plechovky, nazvedneme jí nohy. Figure out a way inside. A uvaříme vodu. Go. Sežeňku z Jo, a ty sežeňku z hadru. Okay. Jody, Zůstaň u ní. we gotta go get everything Já we jdu need. pro ručník. Now, you girl, A ty? don't be having no babies Žádný till we get back, vytřeštěný all right? věci. Snažím se. Ale vy se mnou hněte. OK. To jsem nějak nestíhal, já jsem se do toho zažral. Jody, come on. Já už běžím. Už běžím. What are we gonna do? Co chceš dělat? Do you know a doctor? Ne, No. Besides, we don't have any nemám money na to to pay for čas it ani anyway. prachy. So what are Co we chceš gonna dělat do? teda? Listen, Hele, poslouchej. I want this baby to have a chance. Give it a tiny little chance. V tomhle posraném životě plníme své vlastní sny, musí se narodit za každou cenu a musíme na to dát pozor, nemám moc času, jasně? Okay, so what's your Dobře, já to splním, mám to v plánu. I don't have. Zatím nic, But we'll figure it out. Come on. ale něco vymyslíme. Už jste někdy prděli doma? To je horší. Pokud se nenarodí a nějak se děcko otočí, tak umře i There's all rodička. we need in there. To potřebujeme. Ale tady jsou instrukce. God damn it! Zaprčený! There must be a way. There must Co be to a tam někdo fucking musí way. být? Do hajzlu. Leave it to Nech me. to na mě. Co? Why? What's Co, we jak to gonna do? chceš udělat? Just trust Věř mi. Zaspívám poslední svůj song. Otevřem to zevnitř. Co? Už to je hotový? Ještě ne? Vážená, právě otvíráme, máme půlnoční slevy, do vyprodání máte 5 minut. Jdeme do toho. Damn, how the hell did you do that? Víš? No time to Hranolky s explain. kečupem. Už jsem je Let's dlouho just take neměla. what we need and get out of here. Oh, Shit! Prčit. Shit, an alarm. How could I have missed that? Zapomněl jsem na něj. you gotta hurry. the Rychle, cops při gonna zlobě be to here budou any za minute now. chvíli. 2 minuty máme? Ani ne? I took everything I could. Let's get the hell Ten out je of here. fakt fofr. Oh, there you are. Rychle, prasklá voda. Jde v potrubí? Ne, v ní. Už to teče. OK. Tak policajti musí vědět to NIPD, že vlastně tady jsou někde. A ještě ty stopy. To vůbec jako, že nebude znát? Ne? OK. Oni dělají stopy, já ne, takže já jsem krytej. Vážení, lezeme oknem. Šlo by to složitěji. Tady.
Ano, premiéra filmu Zrození dítěte. Pokud jste ho neviděli, právě přišlo do kina. To dítě. Ježiš, já tady snažím se utíkat, jako. Teďka by měla dělat ona porodní asistentku. Just in time, guys. Bylo na čase nejspíš, že to za každou chvilku. A co teď? Anybody know what to do? Vypadněte! Ví někdo, co máte dělat? Vypadněte! Kromě Jody. Já budu rodit děcko! Ne, já nemám rád krev. Na to injekční stříkačky. Víš, že já jsem to nikdy nedělala. Víš co, je to úplně jedno. Prostě mi roztrhni kalhoty, stáhni mi kalhotky a jdeme rodit. Dobře. Udělám, co budu moct. Dobře. Nech to, nehejbe se, možná, že to bude trochu složitý. Červený kříž je tady. Let me just help you get those off. Ty vole, já jsem to odhad. Nebude velký kakane. A teď? A teď? A teď jako co? Počkej. Jo, vlastně ručníky, babička mi to vždycky říkala. S tebou s tebe... Počkej, nůžky, tam budeme stříhat chloupky? Hustý. Da. Počkej, přikryju tě s tou starou dekou, aby všichni neviděli na YouTube. Nej... Pš. Ano, vydrž, za chvíli přiletěj. To už to pustí ven. Jo, děcko musí jít hlavou dopředu. Jak je otočený, ujistit se. Ujistit ji teda. Dýchej. Nádech, výdech. Já dechám, ale dokážu. Kyslíkový plynový masky. Tak, 3, 2, 1, tlačím! Už leze, už ho vidím! Už je skoro venku! Vy jste náhodou vážení mladí nevěděli, o co se tady jedná, tak to je porod a je to strašně složitý. Celá pánev se úplně vykloubí, nebo jak bych to měl říci. Je to šílený, co ženy musí strávit, aby my jsme přišli všichni na svět. A proto, kdo bije ženu, je bastard. Osor se narodil. Do tohle hroznýho světa. I gotta cut the cord. Babe. Já to nechci stříhat. Musíte to zavázat. Oj. Au, už spí. Dobrá. Ustřihla to blbě, nezavážem mu pupek. To chce nějaký happy end. Ano, zvládnem to, až odvleje zima, pověsíme vlajku českou a ty budeš bydlet v krásném domě. Zavolám ostatní.
to ešpunt. Takovej malinký. Víš to, když nešťupajíš drogy, tak je to dobrý. Do prdele, ty vole. Počkej, Volkere, dávej si pozor na jazyk. Ještě neslyší ani nevidí. Ne. She's more than amazing. Haha. Uděláme mu She's piercing. magnificent. I couldn't have done it without Chlastat your ho užít guys. nebude, to jasný. Ani brát drogy. Nebej tebe, Jody. Nebej tebe. Je mi z toho dobréku taky trochu. Vypadá jak ten ze Ztracených, ten herec, určitě to bude on. To ještě nekončí, to je hustý. My jsme se vrátili zpátky. Víte, kde jsem? Jsem v tom, jak jsem měl zastavit tu dimenzi, vypnout to. A nějak jsem se tam záhadně octnul tady s Jody. Tvoje mohl vybavnout, oheň, neblbni holka. Aspoň to tak vypadalo. To někdo podpálil. Hej, jsi v pořádku? Sam, wake up! Co je, prober se. No, Where are the others? to byl to můj prsi, já jsem nevěděl, že se mi zase zdají Get out of horor, here, I'll go get výsny. them. No, come with you. No, I'm going Ne, alone. musíme jít. To určitě byli ty sušáci, co to zapálili předtím. Tak jo? Vypadalo fakt jako prostředí. Jo, počkej. Nahoru nemůžem. A čím máš rozstřelit dveře? Nebo rozkopnout tam bylo. Tuesday and the baby. They're upstairs. Teď jsem tam chtěl We jít. gotta save them before the whole place burns down. Vypadni odsaď a pro ně skočím, když jsem Spider-Man. Maserovy povinnosti, jo. Mám rád, když zpívám a všechno tady hoří, když se barák po chvilce zamoří. Chtěl bych dojít pro děcko k moři. Come on, Jimmy! No tak skoč ty odsaz, ne? Ne, hrati, tady zůstanu. Nebudu být energii! Skoč, dělej hovado! If he doesn't move, we'll need to make him move. OK, já ho k tomu donutím. Doufám. Nebo zachránit. Co se děje? Vypadni hned, dělej! Dítě! You gotta get the baby. Je vedle dítě, musíš se je dostat ven. Jo? A kudy? O můj reta. Hej boj, Maser už běží. Přece by tě v tom nenechal.
Tankisti.cz tady střílej, to není dobrý. To snad není pravda tohle. Rychle musíme vypadnout. A slova musí nás napadnout. Když jsme v tom ohni sami, kudy ven se máme dostat, mami? Chudák baby, všude hoří, otevřu dveře, všechno schoří. Nejsme, neboj, ještě mám v záloze 2 prdy. Musíš mi věřit, jasný? Rozrazím tu stěnu a bude to dobrý. To je mi jasný, proč by tam byla rozbita. Nestihla jsi to, co? Alright, downstairs, quick! Jo, jsem v naprostém pořádku, všechno se tady pálí. Vypadni už ven, kurde! Kudy cesta, tudy ne. Kudy cesta, tam tudy je. Musíme na střechu, to je jasný, ne? Vždycky v Americe chodí na střechu, já nevím proč. Wow. Poprčí, zase to nedávám. Bože, Jody, pro boha. Ne! Já nechci špatný konec! Jody by vyskočila jak Terminátor z toho okna, když tam vlastně Ripleyová skočí na ty motorce. Jody! Myslíš krabice nebo Jody? Vážení milí vývojáři, byl bych rád, kdyby to vypadalo, že fakt některé situace, kromě téhle, jsou superové, ale chci vás informovat tím, že to vypadalo, jako když nesli kus koberce ten chlapík. Ano, jasně, chci místo svýho těla, chci pomoct. Please don't leave us, Jody. Don't leave us. To Jody asi nejspíš umřela. Ale to je hloupost, vážení.
Teďka jsem mezi entitama. How you doing today, Jody? Good? Okay. Výborně, jak se This vezmeme. remember? It's just like a crown. Pamatuješ si, jasně, já si pamatuju úplně všechno do posledního detailu. Kdybych náhodou nevěděl, tak tady máme Riskuj a nápovědu publika. Nechci, aby se ti něco stalo. Tady by... Já už je v nemocnici, už jde k sobě. Dovolím, aby se narodil opakuje. What? Jak jsem nestihl? Nechoď za tím světlem. Takhle jo. Jsem. Am I dead? Jsem mrtvá? Vítejte, tady máte Full HD kino. Konec vysílání? Nebo začátek vysílání? Okay. Dobře, Right, do I better toho get se closer. musíme jít blíž, ok. Takže teďka jsem bez entity. Počkat, Jodie ji rodila, nebo kdo to je? Jo, její matka, vážení. Počkejte, moje dítě, chci jej vidět aspoň jednou. Já jsem to nepodepsala, to podepsal manžel. Jo, takhle to je vždycky při porodu, pokud si neuvědomujou mladé rodičky. Že udělali největší chybu svého života. Who was that woman? To byla tvoje Why matka. are you showing me this? To je... Is she my mother? Yes. She's the mother. Jsem v tom světě. No tak... Ten signál je hrozný. To je budoucnost. Aiden? Aiden! Aiden! Pampara. No, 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 I don't wanna go back. I wanna Chci stay zůstat with s you, Aiden. tebou. Jo, taky jsem byl ve skutečnosti mimo svý tělo. Jeden čas pravidelně. Aiden? Why, Aiden? Proč, Aiden? Proč? I didn't wanna Když go jsem back. nechtěla zpátky. Jsi jediná, která je normální, jak se o to šmejdí. Takže vážení, pokud se vám to líbilo, zanechte komentář, like a tak dál. A já to pro dnešek utnu na hodině a něco. Kremaci si necháme na příště. Zduř. Jo, jinak. Doporučuju i přes ty lagy kouknout se na ten první, nebojte se, já to napravím, buď to odstreamuju přímo, a nebo to jakoby odvysílám. Ne, kecám. Buď to odstreamuju, anebo to budu uploadovat, což vás nezajímá.
Dneska vás tady bylo velice moc, za to vám moc děkuju i za zpětnou vazbu. Chodíte pravidelně a já jsem šťasten, proto byste měli být šťastní. Ale teďka nezapomínejte na to, pijte vodu nejenom ze záchodu, pijte vodu klasickou, hlavně s ní šetřete a neplácejte, stačí vám malej škopek, abyste se umyli, protože voda je drahá, při tomhle teple to bude ještě horší. Takže zduř, tohle jsou poslední Maserovy slova a začneme příště znova. Na co byste se mohli ještě dneska nejspíše těšit, pokud mi do toho něco nevleze, nebo tak dál, tak Dauntless, tam už je to velice hard. No a možná i Yong. Zduř, dus, pus. To vám tam chvíli jechám. Hudbičko? Mějte se. Hey, what's happening, man? What's going on with that? What's going on with that? But I just tell them I'm rapping. Man, I'm just rapping. Go along with that. Yeah.